Nazdar. Večer by měl být dobrý, Freddy. Do města přijelo pár Arabů, co rádi hrají. Sežeň několik pěkných děvčat, ať se hezky odvážou. Dobře, pane Latimere. Blondýnky, chtějí blondýnky. Lituji, je zavřeno. Klub otvírá až za hodinu. Pane Latimer? Ano, ale já vás neznám, nejste náš člen. Jsem dojíždějící člen. Díky, Freddy. Prosím. Tak, pane... Nebylo by moudré, abyste znal mé jméno. Dostal jsem doporučení od vašeho přítele, co žije v Jižní Pasadeně. Johnny? Sandy. Vysoký blondiák s knírem? Malý, snědý, oholený. Skleničku? Bourbon. Neplýtvejme časem. Souhlasím. Mám tu objednávku. Prý jste nejlepší na vraždy, na zakázku. Vaše cena je prý 100 000 liber. Já nabízím 150 000. Platba do Švýcarska? Dáte mi jen číslo účtu a hned pošleme peníze. A o koho jde? Je to John Jerry Peterson. Právě je v Londýně. V Holiday Inn. Peterson? Kauli, CI5. O co vám jde? Pokud si myslíte, že je to vtipné, tak vám rovnou říkám, že... Nežertuji, pane Petersene, zdůraznuji, že jsem smrtelně vážný. Pane Petersene, jste fanatik a tak někdo chce, abyste zemřel. Co? Zjistili jsme, že na vás poslali zabijáka. Takže, pane Petersene, jestli vás mají zabít, tak nechci, aby se to stalo tady u nás. Nechci, abyste vykrvácel na prahu mého domu. Občas mi vyhrožují, blázni. Tato informace je od spolehlivého zdroje. A proto vás chceme odvést na letiště. Na letiště? Letíte do Ameriky, pane Petersene. To nesmíte udělat, mám povolení k pobytu. Neplatné. Mám zvláštní povolení imigračního úřadu. Neplatné. A mám dopis od vašeho ministerstva zahraničí. Nemáte, půjdeme, pane Petersene. Půjdeme? Pošlu někoho pro vaše zavazadla. Zpátky, rychle! Já chci... Jistě, jistě. Odjet pryč! Profesionálové. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, a Petr Oliva. Hrdinové. Jste za mě zodpovědný. Že ano? Já vím. A té mé zodpovědnosti se nevyhnete, pane Petersene. Dejte mě do letadla. Já chci domů. Mám tam přátelé. Ti mě mohou ochránit. K letadlu vás odvezeme, ale nebudou o tom vědět? Nebudou tam čekat? Co chcete dělat? Jakou máte velikost šatů, pane Petersene? Konec sázek, prosím. Ano, byla to chyba, ale vaše chyba. Dozvěděli se o té zakázce. Ode mě ne. Hádáním se nikam nedostaneme. Teď ho budou chtít odvést. Zjistěte, kdy, zbytek zařídím. Však vy to zjistíte. Budou informovat vaše velvyslanectví. Jistě tam na někoho zapůsobíte. Přesně tak.
To zlato se bude překládat přímo do letadla. Naložíte ho? A až tam budete, pane Petersne? Bude klid. To doufám. Nikdy jsem nedělal zakázku tak rychle, Freddy. Pak to není dokonalé. Tu silnici opravují. Georgis vede dopravu pomocí značek do jednoho pruhu a pak tam vlítnou jako klín. Dělej i o víkendu. Co je to? Něco tu dělají. Aha. Jak dostanou ty peníze ven? To nevím. Někdo tam vzadu přeci je. Na boku jsou taková malá dvířka a tím ty peníze podají na ulici. Aha. Tak jedem, jedem! Hodnej to by. Už to bude. Moc pěkná. Pustíme ji? No, radši bych tam seděl s ní. Ty jsi strašnej. A jak se ten muž doví, že má ty peníze vydat? To nevím. Proč ty silnice neopravujou v neděli? Auta se dostanou do zácpy a pak nastoupí George s partou. Co si myslí? Seď, Roji. Nikdo si tu nehrajte na hrdinu. Podej mi kameru. No tak podej mi ji. Co se mi zdá? No viděli jste to? Zabil ho. Žádný hrdinství. Pojďte je zastavit! To je ale krátký. Měli strach. Dík za to. Cortex? Ano. Projede jako nůž máslem. Teplotní detonátor. Zvonková baterie. Nedali mu šanci. Ne. To přece nemuseli. To si veřejnost myslí taky. Ten se vydal k ním.
Tohle by se líbilo. Ano. Co ten strážce? I hned mrtev. Co pak nečteš noviny? Jen horoskopy. Krádej zlata podle tisku. Jistě. Podle tisku. Proč to promítáte? Proč vás zajímá přepadení, který nevyšlo? Protože tu nešlo o uloupení zlata. A to přepadení vyšlo. Na silnici M39 byl dnes zabit strážce bezpečnostní služby. Náklad zlata měl cenu 250 000 liber, ale zůstal na místě, nebo lupiči museli prchnout. Jak je to snadné obelhat lidi, že ano? Loupeži zabránili naši občané, kteří riskovali svou bezpečnost. Ani ten chudák nic neví. A co ti ostatní? Znáte jméno John Jerry Patterson? Ne. Jo. Velkohubej americký politik. Mluvka. Boháč, hlupák. Ochránce lidí. Senátorem za rok, prezidentem za tři. To je jeho známá fráze. Klaun. Národní klaun. Ale důležitý klaun. To ano. A minulý týden se přes protesty tento velice důležitý národní klaun rozhodl, že navštíví zemi svých předků. Rozhodl se navštívit nás. John Jerry Patterson a veřejnost. Další jeho oblíbené rčení. On je tady. Neměl jsi to vědět, jako nikdo. Vědělo to jen pár lidí. Pár vládních úředníků a lidé, co ho zabili. Dostali jsme informaci, že ho tu chtějí zabít. Byla to přímá hrozba. Slíbili to a splnili lidé, kteří pro dobrý důvod a pro ještě lepší peníze klidně vymažou z nebe letadlo. Musel rychle pryč a tak seděl v dodávce, která vezla na letiště zlato. A místo zlata tam byl náš John Jerry Patterson. Převlčený za strážce, že jo? Přesně. No, v té chvíli vás to ani nenapadne, že jo? Musíte tam jít. Prostě je to správný, víte? Cítíte to, víte? Myslím, že... No, díky nám jim to nevyšlo. John, Jerry Patterson a veřejnost. A ti zabijáci už odjeli ze země? Ne. Je to jen dohad, ale myslím, že ne. Každý přístav, každé letiště, vše bylo do 5 minut po útoku kontrolováno policií a vím, že to udělali v skutku důkladně. Sázím se, tipuji, že budou tady. Jasně. Schovali se. Jsou profíci, chtějí zmizet. A já je chci z jejich ukrytu vyhnat. Jasná identifikace. Ale no tak, mohl to být kdokoliv. To oni vědí. Tisk chtěl nějaký příběh a tak jsem jim řekl, že díky filmu už známe vraha. A svědci vám to potvrdí. Uděláme s ním něco, než odjedem. Viděl nás. A je to magor. A hlavně moc kecá. To jsem myslel. Tak co s ním? Umře přirozenou smrtí. Ručíš za to? Jo, to ti zaručuju. Má jeden špatný zvyk. V tomhle je dost matroše na to, aby mu to vystřelilo mozek. A on skončil v hrobě. Koukni. Jedna jasná identifikace. Hledáme tohoto muže. A to jsi ty. Masku jsem neměl jen pár vteřin. Měl jsem ho zabít, já to věděl. Musím se schovat. To bude muset všichni. Důkaz na filmu u soudu neobstojí. Četl jsem to. Někteří soudci se na to ani nekouknou. Ba jo. Když to potvrdí svědci. Zajímá tě, co se děje, že jo? Zajímají mě koně. To je jednodušší. Prohrál jsi? Jo, 50.
blbci nezodpovědný. Co je? Nejbližší bydlí v Marlow Street. Marlow Street, rychle! Doyle Kaulimu. Příjem. Četl jste noviny? Ano. Otiskli tam celá jména a adresy našich svědků. Co? Kdo jim to dovolil? Co pak nechápou, co udělali? Co pak? Kde jste teď? Právě jedeme do Marlow Street. Bydlí tam Ralph May. Je první v seznamu. Zatím konec. Tak jeď! Na co dělám? Tanre? Ano, pane. Pohotovost pro členy tělesné stráže. Potřebují nutně ochranu pro 12 svědků. Pana paní Billstoneovi, novomanželé na svatební cestě v Surrey. George? Pane, a kde v Surrey? A jak to mám vědět? George Smiley dělá jako řidič pro společnost LMN. Ralph May. Ne, tam už jede Doyle a Body. Pochodníku! Můj trávník! Co můj trávník? Pan May. Ano, půjdeme dovnitř, co chcete. Pane, dovnitř, co chcete, kdo jste? C5. Dovnitř. A proč ne tady? Tak proto musíme jít dovnitř. Je tam teplejc. Frede! Ralph May je uvnitř. Je to mrzutý dědek, tak na něj buďte milí. Ostatní, ať jsou okolo, ale dávejte pozor, už to před chvíli zkusili. Hej, bacha na trávník. Tak jeden je v bezpečí. Doufejme, že ostatní budou mít taky to štěstí. Tanre, máte něco nového? Ne, pane. Pohotovost jsem vyhlásil a Tom jede za tím řidičem nákladňáku. Dobře. George Smiley? Ještě tu není, ale přijede za chvíli. Asi se zastavil u Joka. Bude tu hned. George je dneska populární. Co? Už ho tu dneska hledali. Kdy? Je to 5-10 minut. George Smiley. To jsem já. McKay pro Alfu. McKay pro Alfu. To mi příjem. Našel jsem toho řidiče u kavárny. Je klidný? To budou oni, až je dostanu. A koho? To nemůžu vědět, dokud je nedostanu. Ti, co zabili toho řidiče, jeli na sever. Co? Tommy! Ozul se. Tommy, McKay. Doyle. Jo, příjem. Jeďte do Žokovy kavárny v Colnbrooku, přepínám. Jsme odtud kousek. Já vím, McKay taky. Tommy? Jede za těmi vrahy na sever, najít pomoc, hlásit se. Tommy. Najít pomoc? No. To znamená zastavit. Jo, dřív než se z toho stane masakr. McKay pro Cowleyho. S
jsou v pivovaru v High Street. Doyle, jeďte k pivovaru ve Watfordu. Tommy potřebuje klíč. Na něj hodnej. Je to blázen. Kauli by nesouhlasil. U něj blázni nedělají. On má motiv. Víš, že celou jeho rodinu vystřílili teroristi? Fakticky? Jo. Měli sejmout Tommyho. Teď si řekl hroznou věc. Tommy je postrach, je to zabiják. A v čem si jinej ty? Rozdíl je ten, Doyle, že mě zabíjení netěší. Tam je. Kauli. Odskočil jsem si nakoupit. Odskočíš si do nebe, když se nebudete krejt. Tak kolik? Nejmínci. Jsou dost dobrý. A co mají s sebou? 3 brokovnice, ale určitě to nebude všechno. No? No, tak se projdeme. Území nikoho. Musíme ho přejít, jestli chceme přijít domů včas. Tommy, mám otázku. Jo? Proč jen jdeme? Jít anebo utíkat, teď je to jedno. Jo, jenže ty jsi mi nedal vybrat. Vyber si teď. Dík.
Ne! Dobrý, dík to mi. No, Pixlo. No tak už si to sundej, znám tě. Ten by nezabil. Jen sebe a to dělá už léta. Dráva. Ještě hůř. Kolikrát už jsem tě asi zatknul? Ten je úplně na dně. Koho jsi tu měl, Pixlo? Co? Platili ti? Jo? Že oni ti něco dali? Ale ne, nahlad. Jo. A co tví kapsy? Dali ti něco? Jo. Penízky. No dobrý penízky. Stačí. Tak, kolik jich bylo? Na bryč. 4. Kde jsou teď? To nevím. Odkud sem přišli? Odevšad. Přišli odevšad. Jsou lepší než vy. Co? Jakou měli národnost? Bílí. Jak mluvili? Bíle. Kam odjeli, Pixlo? No, to nevím. Nejdřív tu skončili. Chtěli odjet a odjeli. A pak se zas vrátili. Měli tu moc věcí na práci. Důležitých věcí. Vždycky nevyhrajem. To není hra, Body. Ne, pane. Díky Bohu, že alespoň žije ještě on. Bohu a nám. Ano. A co ti ostatní? Louis. No, toho si ohlídáme. A kam mám poslat Tommyho? Někam. Tenhle je podle mě jednička. Ten film natočil on, že jo? Proto taky jeho dům hlídá 8 mužů. O tyhle se bojím nejvíc. Novomanželé. Ještě jsme je nenašli, takže jsou někde venku bez varování. To bych neřekl, pane. Budou uvnitř. Spuštěný záclony. Zamčeno. To novomanželé dělávají. Teda prej. Uprostřed dne? Nesuď ostatní podle sebe, Body. Je povzbudivé, že jsme je nenašli, pane. Když ne my, tak proč oni? Protože mají před námi náskok. Zůstali jednu noc v londýnském hotelu a pak odjeli na venkov. Propásli jsme je o chvíli. Ale oni možná ne. Možná jsou krok nebo dva za nimi. Takže... Kauli? Ano? Dobře, ať tam zajedou. Novomanžele. Jsou v hotelu Ship v Dorkingu. Odešli před chvílí, šli tudy, asi k řece.
Vím. Jsou mrtví, že? Dívka to přežila. Má jen postřelený rameno, uzdraví se. Ale jinak se měli fajn. Ne, dojle, jinak si brousí vtip, ať se klidně do mě trefí. Zabil jsem je. Ne. Ne, to udělal tisk, kdyby neutiskli jména a adresy. Já jsem to měl předvídat. Jestli něco přináším téhle práci, jsou to zkušenosti. Měl bych mít zkušenosti. Víte, pane, tisk přece... Tisk odvedl svou práci, ale já ne. Pixla. Jo, jo, možná. Když z něj dostanou drogy. Nevěř tomu. Je to šance. Přesně tak. Dělal pro ně. Jistě něco ví, cokoliv. Doyle. Jo, už jdu. Dobře. Dobře. Body, jestli zemře další svědek. Víte, naši nejlepší hoši jim dělají chůvy, ale stejně byste se na ně měl podívat. Pojďte se mnou. No? Povzbudit je. I sebe. V den, kdy začnu povzbuzovat své hochy, už budu odepsaný. Myslím morálně. No kdo ví, možná, že vám cestou koupím panáka z kocké. Jo, to mi tedy koupíš. Pixlo. Pane Doyle, tenhle absťák je nejhorší, který jsem kdy měl. Když mi něco neseženete, umřu. Určitě. Jeho stav se nelepší, je na tom zlé. Měl toho moc. Zasáhlo to všechny orgány. Znal jsem holku. Zdravotní sestru v Africe. Jen platonicky. Mluvil jsem s ní dvakrát, třikrát týdně, když jsem si k ní jel pro léky. Tak jsme se občas viděli, nic víc. Fakt nic víc. Podřezala se. Přijel jsem a ona ležela na zemi. Sehnal jsem pomoc a ona to přežila, ale pak z toho začala vinit mě. Prej jsem ji přehlížel. A odvrh. Ale my se spolu vážně jen vídali. Vážně jsem za to nemohl. Přece nemůžu být zodpovědný za něco, co je mimo můj dosah. Snažím se vám tu říct, pane, že... Rozumím, co mi chceš říct, Body. Děkuju. Ale víš, že já za to mohu. Jak řekl Truman, mám konečnou odpovědnost. Tady zastav. Chci se podívat, jak dobří jsou moji muži. Jak mám vědět, že je venku stráž? Nesmí být vidět. Co říkáte? Kdyby byl tajnej vidět, nebyl by tajnej. No. Kdyby viděli jeho vůz, asi by utekli. A vrátil by se jindy, že jo? Jo, správně. Už to chápu. Je to past. A já volavka. Jste tu v bezpečí. Jsou tam dobří chlapi. A tady další. Teď jsi mrtvý, Bejne. Dávej pozor. Teď jsi... Dobře, Wesley. Opravdu dobře. Říkal jsem vám, že se vám to zalíbí. A co ta sklenka z kocké? Pixlo. Seženu ti nášlech. Opravdu, pane Doyle, dám vám všechno. Vyberte si kteroukoliv mou segru, co? I tu, která ještě nežije. Nechci všechno, Pixlo, chci jméno. Jméno muže, co tě na to najal. Já nic nevím, to nic nebylo. Po těch chlapech jenom uklidil.
Jo, ale někdo s nima musel mluvit. Vy vždycky jednáte na rovinu, pane Doyle. Co? Dáte mi ten nášlech. Určitě, ale řekni to jméno. Tu práci mi dohodil jeden od nás. Teda starý pan Huntley. Hej, nejseš člen! Huntley? Nazdar, Doyle. Znáš nějakýho Pixlu? Každej tady zná Pixlu. Je v pohodě. Jo. Yeah. Slyšel jsem, že prej tu pro někoho dělal. Fakticky? Jo. Pro koho? Nevím. To neříkej. Tak jim domluv. Tak dost! Je přítel! Přítel. I když se přátelsky nechová. Jo, právě jsem byl u Pixly. U Pixly? Ten Vánoce slavit nebude. Naspal jeho. Háčko. Heroin. Pixla to svinstvo nebral. To ne. A teď ho budeme muset pohřbít. Jsou bílí. Huntley a Pixla černej. Já je neznám. Přiletěli. Odkud? Sever. Jaký sever? Německo, Švédsko, odkud? Ze severního pólu ne. Ze severu Anglie. Zírali jsme na to. Na co? Podvrhl jste tu identifikaci, co? Tak proč nejeli domů? Proč se nevrátili za hranice? Máme fotky. Složky stovek vraždících Řeků. Arabů, Afričanů a mají strach? Ne, proč taky? Jsou přece v bezpečí na vlastním dvorku. Ale jsou znepokojeni. Potřebují se zbavit všech svědků. Protože tu chtějí dál dělat? Jasně. Nedají pokoj, dokud bude žít jediný svědek. Protože jsou Britové. Britové ze severu tak nemůžou utéct. Máš úplnou pravdu, Doyle. Jejich cílem musí být muž, co natočil ten film. Když bude chtít... Jak to myslíte? Samuel? Co vy? Chtěli byste být obětním beránkem? Volavkou? Oceňuji vaši péči, pane Cowley, ale postarám se sám o sebe. Vážně? Byl jsem 5 let u královského námořnictva. Mám formu, ostražitost a 2 německé ovčáky. Tak je nekrmte. Mám se bát? Ne, pane Samuele. To doufám. Abych řekl pravdu, jediné, co mě znepokojuje, je to, že vaši muži se toulají po mém pozemku. Jsou tu, aby vás chránili, pane Samuele. Já vím. Teď je chci odvolat. Chci se s vámi dohodnout na nebezpečné věci. Možná i smrtelně. Ale bude to hračka pro námořníka, který je fit a ostražitý. Je pro. On se zbláznil. Musí být odvážný. Hrdina veřejnosti dobrovolně nastavuje krk. Pamatuj si to, Body. Jak to zjistí? Vaše věc. Jděte do ulic, zajděte do barů,
a nechte vědět, že Sumner je nebojácný pitomý blázen, který trval na tom, abychom u něj odvolali stráže. Rozhořčený občan se zlobil, že ho sleduje policie a tak podobně. A co když nezaberou? Jeho dům je výborné místo. Izolovaný, zapadlý. To zabere. Tak co teď? Zopakuj mi to. Sumner je bejvalej mariňák. A nechat se hlídat uráží jeho možnost. Tak je odvolali? Chtěl to. Já jsem je viděl, George. Viděl jsem je odcházet. Jo, má pravdu. To bude podraz. Past. Dobře. Past sklapne. Po našem. Že jo? Doyle? Jo? Nepřinesl si pivo? Pamatoval jsem na to. Fakt? Jo, vážně. Schválně jsem ho nebral. Jsem jako dobrý motor a potřebuju mazání. Jo, ale kdybys to mazání přehnal, mohl by ten skvělý motor úplně klidně skončit s kulkou v převodovce. Body Doyle. Jo? Jsme od vás asi 1,5 míle východním směrem. Neprojede tu nic, co bychom neviděli. Vysílačky nechte zapnuté, chci slyšet úplně všechno. Dobře. Mimochodem, Tommy jistí řekl. Co má za sakra starý za lubem? Tommy! On se snad úplně zbláznil. Body. Sedí si pěkně v bezpečné vzdálenosti a sem pošle psychopata, aby nám dělala společnost, Kaulie. Já vás tu slyším, Body. Ale pokračuj ve svém hodnocení. Kauli je? Kauli by rád věděl, co vlastně je Kauli. Věřil byste, že je uznalý? Co je tu k smíchu? Je to skvělý, že jo? My se tady motáme jako dva kovbojové a on... Měl si vzít pivo. Je fuk, kdo o tom ví. Co? Slyším auto. Auto? Ne. Tiše. Žádný auto. Není tu cesta. Běž ho kryt! Utočí, jedou sem. Jdeme! Dělo. Tak oni dali tomu šílenci dělo. To je minomet.
Nevím, kdo mu to dal, ale jsem moc rád, že ho tu má. Buddy, Doyle, co je tam? Nic, už je konec. Mrtví Grázlové, zničená loď a šťastný Tommy. Ale jinak je všechno fajn, ne? Asi bychom se měli představit. Ale zachránil nás, že jo? A teď mluv, kdo si vás najal? Tak co je? Nedávej toho do auta. Simone. Dáme si něco? Co s kockou? Ano, myslím, že to chce něco tvrdého. Tak pojď. Taky to potřebuješ. Teď jsme minuli hospodu. Co ten panák? Já měl na mysli něco speciálního. Ten, co to přežil, mluvil. Vím, kdo je najal. Otevři láhev šampaňského, Freddy. Dobré zprávy? Právě jsem dostal telegram ze švýcarské banky. Zřejmě jsem zase dědil. Jestli to máte zbraň, Latimere, tak ji hned vyndejte. Teď si prohrál. Vidíš, Freddy? Koukni. Nemám zbraň. Ne já. To není policejní brutalita, Latimere. To je ode mě. Jménem veřejnosti. Dovolíte? Tak na zdraví. Přišli jsme se napít. Dík. V českém znění dále hráli Petr Svoboda, Bedřich Četena, Zdenek Podhůrský, Ivan Richter, Radek Vaculík, Miroslav Študent, Roman Hájek a další. Překlad David Pertl, úprava Alena Sekerová, zvuk Miroslav Přerost a Karel Jaroš, asistentka režie Marta Štrangmillerová, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.